Za realitou seřazovacího nádraží v San Jose jsem se bezúspěšně toulal před továrnou na cisterny a sedl na lavici poblíž výhybkářovy budky. Květina ležela na seně na asfaltové dálnici, hrůzný sený květ, pomyslel jsem si. Měla křehký černý stonek a korunku ze špinavě žlutých ostnů, jak Ježíšovu palcovou korunu, a uprostřed suchý umazaný chomáč, bavený jak odřenou holicí štětku, která ležela pod garáží celý rok. Žlutá, žlutá květina a květina průmyslu, tuhá, ostnatá, ohyzná květina, přesto však květina, ve tvaru nádherné žluté. Růže v tvém mozku. Toto je květina světa. San Jose, 1954. Barousově díle. Metoda musí být to nejlibovější maso a žádné symbolické nádivky, skutečné vize a skutečné žaláře viděné stejně jako dřív. Unikátní líčení předvedených vězení a vizí přesně odpovídající Alcatrazu a Rose. Nahý oběd není pro nás ničím neobvyklým, pojídáme sendviče reality. Alegorie neznamená příliš omáčky. Neskrývejte šílenství. San Jose, 1954. Milostná báseň na téma z Whitmana. Pro tebe. Potichu vejdu do ložnice a lehnu si mezi ženicha a nevěstu. Mezi ta těla spadla z nebe natažená, čekající, nahá a neklidná. S rukama položenýma přes uči v temnotě skryjí tvář mezi jejich rameny a prsy, dechují jejich kůži. A hledím a líbám krk a ústa a rozevírám a poznávám jejich zadnice. Ohnuté nohy zvednuté k přijetí. Penis v temnotě hnaný trýzní a útočící, vyburcovaný od řití až křídící hlavy. Přimknutá těla třesoucí se nahá, horké boky a slabiny zaklesnuté do sebe a oči. Oči, lesknoucí se a kouzelné, rozšiřující se do pohledu a odevzdání. Sténání pohybů, hlasy a ruce ve vlasech, ruce mezi stehny. Ruce ve vláze na zvláčnělých bocích, bušící vztahy břich, dokud ta běl nevytryskne do zvířených prostěradel a nevěsta nevykřikne osmilování a ženicha nepolejí slzy vášně a v soucitu. A já vstanu z postele znovu plný těch posledních důvěrných gest a polípků na rozloučenou. To vše dřív, než můj mozek procitne. Za stíny a zavřenými dveřmi v šeřelém domě, kde neukojení obyvatelé obcházejí za noci. Nahé přízraky, které se navzájem hledají v tichu. San Jose, 1954. Dobrý večer. Protože umělá inteligence od rána pracuje na videoverzi audioknihy Mapa kontinentu tvého srdce,